Dneska si ukážeme, jak udělat z 2D obrázku 3D objekt v Tinkercadu. Ještě předtím, než video začne, tak bych vás poprosil o like a komentář pod video, a pokud nechcete, aby vám neuniklo další video ze světa 3D tisku, tak mi zde můžete zanechat odběr. Na to, abyste úspěšně vytvořili z 2D obrázku 3D objekt, tak potřebujete váš obrázek konvertovat do správného formátu. Já doporučuji konvertovat do formátu SVG a teď vám vysvětlím proč. Většina obrázků je není tvořena, ale je ve formátu PNG, což znamená to, že je tvořen pixely a z pixelů vám žádný program nevygeneruje 3D návrh, který by aspoň nějak vypadal. Proto ho musíme převést do formátu, který není tvořen pixely, ale rovnými čarami, což je třeba SVG. Váš obrázek, který není ve formátu SVG, budete muset nějak konvertovat do tohoto formátu. Proto pro účel dnešního videa budeme používat tady tu stránku. Začneme tím, že se ujistíme, že tady máme formát SVG a ne žádný jiný. Pokud ho tam nemáte, tak ho najdete v tady té záložce. Tady v té záložce. Poté, co tento formát vyberete, tak zde klikneme levým tlačítkem na Choose File. Vyberete jakýkoliv obrázek nebo jakýkoliv soubor, který chcete konvertovat do tady toho formátu a dáte otevřít levým tlačítkem. Poté, co se vám nahraje tento obrázek, tak kliknete levým tlačítkem na Start a počkáte chvíli, než se vám převede do správného formátu. Jakmile se vám do tohoto formátu převede, tak zde levým tlačítkem kliknete na Download a tím si tento obrázek v tom správném formátu stáhnete do vašeho zařízení. Teď si otevřete Tinkercad v jakémkoliv prohlížeči a kliknete levým tlačítkem na Vytvořit a dáte vytvořit 3D návrh. Znova kliknu levým tlačítkem. Poté, co se vám otevře pracovní plocha, tak kliknete levým tlačítkem na Import. Zde kliknete levým tlačítkem na Vybrat soubor a vyberete soubor, který chcete importovat. Ještě předtím, než importujeme soubor, tak zde vidíte ten soubor, který budete importovat. Zde ho po případě můžete vymazat, když kliknete levým tlačítkem na tato ikonku koše. Pak zde vidíte měřítko, ve kterém se vám ten 3D, vlastně ono se z toho vytvoří 3D objekt, se vám tam importuje. Teď na to nemusíme šahat, protože stejně si to později můžete upravit ty velikosti a proto klikneme levým tlačítkem na Import. Po chvíli se vám importuje váš 2D obrázek do Tinkercadu. Teď už můžete vidět, že obrázek má i třetí rozměr a jako jakýkoliv 3D objekt v Tinkercadu, tak ho můžete upravovat. Proto, když kliknu třeba na tady ten bílý čtvereček levým tlačítkem, tak obrázek takhle můžu zmenšit. Poté ho můžu třeba otočit do jakéhokoliv směru a podobně, anebo do něj můžu udělat díru. To by bylo vše pro dnešní video a doufám, že se vám video líbilo a nějak vám pomohlo a do komentářů mi můžete napsat nějaký feedback.